Ahoj děti, dnes si probereme stranu nadepsanou G4. Začneme prvním cvičením a vy začínáte čím? Čtením zadání. Poslouchám. Přečti sloupce. Tak co máme dnes ve sloupcích? A pozor. Předložkové vazby a dlouhá náročná slova. Takže Pojďme na to, přečteme to nahlas a společně předložky se slovy a vždy se před tím spojením pěkně nadechneme. Tak nádech a čteme. Na jaře. Dozo. Druhý sloupeček. Uklece. Stále. Tigry, Dlouhá slova. Opět pořádný nádech. Zoologická zahrada. Tak a poslední dvojice slov, v posledním sloupečku. Zase pořádný nádech. Dlouhé slovo. Foto a Parát. Dobrý. A zase nádech. Fotografovat. Výborně. Slova jsme zvládli. Nyní to zkusíme ještě jednou procvičit pomocí ubíhajícího textu. Takže čtěte nahlas, já to vždy po vás opakuji. na jaře. Do zoo. U klece. S tygry. Zoologická. zahrada. Fotoaparát. Fotografovat. Výborně. A ještě to přečteme jednou. Tentokrát psacím písmem. Zmenšíme. Abychom tady měli všechno, ještě trošku. Tak, vidíte původní cvičení, a tady je napsáno to samé, jenže psacím. Tak, čteme, psací, čteme pořádku a zkusíme ten řádek přečíst na jeden nádech. Když tak si někde přidechnete. Dobře. Tak, nádech. A důraz na předložku a na první slabiku. Na jaře u klece, zoologická fotoaparát. Druhý řádek. Dozo, stigry, zahrada, fotografovat. Výborně, zvládli jste. Takže slova máme nacvičená i předložková spojení, takže nyní můžete ukončit video, protože další interaktivní cvičení, které zde je, si necháme na následující video.